Takže jo lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska budeme hrát Minecraft na serveru Funrex a jo, iPinu vám hodím dolů. Tak jo, jako do popisku, jo. Já už jsem tady hrál a trošku, já jsem zjistil, že se mi nenahrával zvuk. No nic, já vám řeknu všechno, co se tady zatím stalo za tu dobu, co se mi nenahrával zvuk. Začal jsem tady prostě kopat a hrát, jo. To prostě for fun. Doufám, že jste měli fajn den a když už, tak ať vám ho zlepším, aspoň trošku. Jo. Já si vezmu tohleto a jdeme se kouknout po mapě. OK, let's go. Někdo mi píše na Discordu, počkej, podívám se. Jestli to není něco závažného. A jo, není. OK, jdu hrát dál. Tam jsou včely, nice. Je to na verzi to, 1.16.5, teda pokud si to dobře pamatuji. Ale já si pamatuju. Takže nice. Tady je prasátko. Vezmu si prasátko. Tři masíčka, ok. To je nice. Tamhle jsou koně, nice, já nemám sedlo, ale... Vezmu si jídlo, děkuji, prasátka, milovaný, moje. Dám si ovečky. Ne, dám si ovečky, zabiju ovečky, aby jsem měl na postel. Tak jo. Doufám, že máte taky prázdniny, jako tenhle týden, jo, protože jsou jarní prázdniny a to chce mít každý, ne? A jo. Už máme několik dřeva, což je nice. A já tady zabijem ještě krávy. Aby jsem neřekl, víš co? Tak jo, máme 4 kůže. Z toho si můžeme udělat bodky, ale kůže se nám hodí na něco jiného. Aj, myslím. Máme nějaký saplingy, což je nice. A já bych šel získávat stringy, protože bychom mohli rybařit a mohli mít mendingy a tak. Jo. Tady takhle normálně parkour. Tohle je nejspíš první video na tomto kanále. Já jsem si řekl, že nebudu editovat, protože chci, abyste to měli, aby to bylo zaznamenané jako na YouTube, všechno, co dělám, a ať už prostě bude něco, tak ať už, neumím se vyjadřovat, ale ať prostě máte všechno a tady jakože na záznamu, ať to, no. Tak jo, já si jdu položit pec a jdeme vypíkat. Tutut. Já půjdu mezi tím ještě kátit nějaký stromečky. Břízu a dub. Já nechci dělat nějaký extra dlouhý videa, tak se nedivte, že to bude tak krátký celkem.
OK. Já jakoby nechci dělat nějaký extra moc velký progressing za dnešek, ale tak nezlobil bych se, víš co? A asi jo, jdeme kácet stromy, spíš už kácíme stromy a vypíká se nám jídlo. Ale tak, co už? Potřebuji se najíst. Máme sapling v břízi, OK, to se hodí. Já jdu ještě tamhle trošku pro papáníčko. OK, tak jo. V příštím videu, jestli vůbec nějaký bude, v příštím videu chci, aby bylo aspoň chci najít v příštím videu diamanty. Ano. Já, no to ještě ne, nemáme ani domeček, ale chápete. Zítřejší video, ne zítřejší, prostě příští video bude o burnish mining. Ano. Tak jo. Rozbila se nám sekera, s kterou jsme zabili zvířátka, chudáčce zvířátka. Vezmu si tady papáníčko. A už dám pryč to uhlí, ať se jenom dopeče tohleto. Já si udělám ještě postýlku, ať se jako neřekne, jo, ať máme něco základního. Postel. Tak. Můžeme si ji obarvit tady. Pokud to teda ještě jde. Jo, jde, nice. Tak. Spíme. Máme to tady. Tak. Hele, jakoby já možná budu hrát i v offscreenu, jakože trošku. Jestli vám to teda nevadí, ale se vsadím, že vám to nevadí, protože aby jste nemuseli vidět, jak jako jak hledám prostě domeček a tak. No. Kamo, neumím. Neumím zabít krávy. Kamo, chcípněte už krávy. Ještě jeden hit. Říkám ještě jeden hit. OK. Jak chcete. Tak jo. Tak. Sorry. OK, jdeme, tamhle je to. Možná bych se tady aj zabydlel na tomhletom místě. OK, zabydlíme se tady. Tak jo, máme rezidenci Rachto. Raktom. Zkusíme. Yes. Funguje to. Nice. A tak jo. Tak zabijeme ještě tady. Tady to. Už chcípni. Tak. Tak to. Dáme si sem pec, crafting.
a postýlkou. Tak a tady bych to ukončil. OK lidi, doufám, že se vám videjko líbilo a já nebudu žebrat o lajky a odběry, protože stejně mě neposloucháte. Takže tak. Tak jo, tak ahoj. Uhu.